Dárček, páreček, lidi, zdraví vás, Kačik LP u dalšího videa z The Sims 4. Tady vidíte moji rodinku, mám na to zastaveno, nevím proč. No, abychom se mohli přestěhovat. Takže podíváme se, ona je skoro, podíváme se, že přestěhovat se. Jsme se přestěhovala, takže něco až ona najde. Takže tady by 84 tisíc. Možná bych si udělala, že 314 tisíc a potom bych to asi vymyšla. Takže já to tady na chvilku střihnu a jak si udělám 314 tisíc nebo kolik, tak se vám ozvu. Takže jsem zpátky, tady vidíte, máme nový byt. A pro dnešek by to bylo vše, takže u dalšího videa, čau.